dneska tu máme Brawl Stars. A dneska tady máme poslední den odměn a máme tady free old school bra. Je to skin, takže já se ho vyzvednu. Je to hezký, je to hezký. A ještě přemýšlím na tom, že si koupím tlapiny, Jsou hezký, Aspoň mě se líbí. Tak tady máme nějaký skiny. Tak, půjdeme asi sem, dáme si solo showdown. Ricka si teď asi nedáme. Ale dáme si... Broka. Počkat. Dáme si toho Broka ve skinu. Vidíte, takhle vypadá normální Brok a teď takhle ve skinu. OK, tak si ho dáme. Schválně si bude mít i nějaký, jako... že bude ta jedno střela vypadat. Nem taky nevypadá, nevypadá, ale to nevadí. Ty skin je hezký, protože... Myslím... OK, nemusel jsem používat, protože stejně bych ho zabil, ale... Mě to nevadí, jestli to je škoda. Na začátku jsem takhle malé umřela. Jo, to je tato mapa. Já vím, že tahle mapa už tady je. Že tahle mapa tady byla na Bounty. A myslím, že ji pak odstranili. A nejsem si jistý. A teď oni přidali i na solíčka, nebo na showdowny. Což je hezký. Mě tahle, musím říct, že mě tahle mapa chyběla. Nevím jak vám, ale mě. Já možná pocitím, že jsem to trochu sekla, ale jsem na datech, tak nevím, co mají za problém. Tak, krása prádička. Půjdem tady, jmenuje se Luka, ok. Půjdem tady na Luku. Já jdu pryč, on má gadget. On má gadget. Hele, tam je Rosa. Wow! Kámo. Kámo, mi to nějak teďko nejde dneska. Dáme playgun. Tady zničíme bedničku. OK. Crow. Já mu vážně stojím na místě a já střelím někam vedle? On byl asi afektor chudák. Vždyť jsem jí dal ale tu střelu s tou gadgetou. Čím má problém? OK, ten quest ještě dneska doděláme, já si věřím. Tak. Jo, tady mám bedničku. No tak, na tuhle. Kam doufám, že tady nikdy ten Brok není. Já tady radši chvilku pokempem. Počkat, už rezona, tak asi radši ne. Nevím, jestli se půjde nabírat gadget, ale asi ne, tak on. Ne, já jsem to mysnul. Já jsem věděl, že tam půjde. Oh, wow, dobře, Spike. Ne, sakra, on mě zabil. Kámo. A tenhle... tenhle skin se mi líbí. Je poměrně hezký. Tak, tady se zničíme bedničku. A dostaneme aspoň nějaký power.
Yes, mám další power, už druhý. Kam tady je ten tyk, já bych ho možná mohl snad. Kdybych nebyl tak levej. Ale zabijem toho broka. Ten tyk chudák, my jsme ho jako skřížili. Jako skřížili jsme ho a... On ho zabil. Wup! Jak jsem ho teď hitnul? Jestli tam, vím kámo, že ten Brock je už mrtvej, ale že je tam, nebo už není. Je tam Jean. Yes, pojď! Wow, já jsem musel použít tu gadget, jinak bez ty gadgety bych umřel, jako já jsem umřel skoro s tou gadgetou. Jak jsem to udělal, ale... Kámo, že je tady, jak jsem tam. Jo, aha, tak tady je, tady, já jsem jako nemyslel, že je tady. Já jsem totiž neviděl, kam scházel. Myslím účko, tak proto dávám smutným smajlíkem. Já na ní bych chtěl dát účko, ale... Pojď teď... Ne, myslím jsem účko. Já jsem dal účko, ale on... Ale... ona šla pryč. Mám nabitou gadget. Já to Franka nechám vylíst. Ale tu... Jo, ale tu Nitu, já jsem teď zapomněl úplně její jméno. A tu Nitu asi nechám. Tu Nitu zabiju. Wow, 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 wow. Ať nesmí se dohýlat, už se hýluje, sakra. A já to... Chudák Frank. No tak já jsem úplně kolik do něj. Chápete, že já teď aktuálně... Ne. No tak jsem mrtvej. Ale to nevadí, druhý místo, myslím, že je dobrý. Druhý místo je dobrý. Ok, dáme se tady tohle. Tady hned zrychle zničíme bedničku, hned půjdeme na střed. Kámo, ne, tam je Mexka. Dobrý. No, šla na střed. Kam někoho jsem trefil. A to jsem ručně aimoval. Což, jako, jsem hodně lucky. Já jsem věděl, že bude tady, já jsem to věděl. Já jsem to tušil. A tu Mexku jsem zabil. Protože tohle je vlastně taktika. Ale já bych tu taktiku použil, ale mě to došlo. Žije, sakra. Kámo. Děkuji za blbu. Já mám plnit kesty, ne tady umírat. Kámo, tak ty střel jsem hezky mistnul. Kámo, ne, já jdu pryč. No a co říkám? Protože já jsem tam viděl, že tam někdo byl. On se chtěl týmovat, myslím. On se chtěl týmovat, ale nevím. Kámo, ten kód zabil Franka, tak bychom toho kóta měli dát, ne? Ne, kámo, když jsem do ní použil, ale i tu gadget. What? Yes, máme splněný quest. Jako, hele, ty teď koupím, když půjde dobrá nalada. Když půjde dobrá nalada, tak to koupím. Yes, máme tady mega box. OK, dáme si asi haste a mohli bychom si takon... Ten skin na Broka je hezký, to uznávám. Jako jak jste městě i vyladil, hezký. Já bych chtěl pušnout Broka. Tak si, teda Broka. Boa. Omlouvám se. Dobrý. Tak jdem takhle. Sakra, oni viděli, že jsme tady.
do jejich trezoru. Díhlem! No, tak to prohrám. Udělali chybu. Na mapu. Já mám tam někoho ještě v questech je Rike, že? Hele, vezmu se Rike. Já Rika moc neumím, chtěl bych se s ním naučit, ale... nevím, no. Tady se někdo jmenuje Taco, tady se někdo jmenuje Tata. A jsem kář. Tam ten Leon je mrtvej. Pojď, umře. Tak si tam dáme takhle. Wow. Hej kámo, on má star power ten A-bit. Já mám taky na A-bit star power, tuhle novou právě. Která, když dáte účko, vás vlastně na nějakým asi dvakrát větší rozlo, vlastně na dvakrát větší rozloha. Jo, půjdete rychlý. Půjdete vlastně rychlý, nebo rychlejší. Hezky ten barle. Adamí. Karla. Yes, dal jsem to. Krása. Paráčka. Nechápu, co ten Leon udělal, dal účko a pak nevím, mě vystřelil. Ale já jdu. Pojď. Krása. Narval jsem jim tam účko. Krása, paráčka. Dám asi play again. Tak. Jinak dostali jsme, myslím, včera jsme dostali 3 piny. Já mám tady aktuálně 2, protože víc jich bohužel vzít nejde, což mě trochu mrzí. Sakra, jak nás úplně dostala, what? Teď já jsem byl... Já to nemůžu ukázat, protože, no, jako, nejde to. Motanita, já jsem úplně zabila. Kam tady Nita? No, já. Ne, to mě zabila. Musíme to rašnout, já byl rašnout. Prostě musím, protože prohráváme. Sice ne o moc, ale prohráváme. Skoro ne. Tak to tady vyzabijíme. Dám to takhle, ať to máme. Yes, ještě jsem jí zabil. Krása, paradička, prosím, ať to dostínu dozabíjet. Ne, nestihl jsem to, sakra. Pemko, to stíne, pojď, Pem, yes. Krásně, Pem. Krásně. Tyhle questy asi dneska nedoplníme, ale... já jsem si chtěl teda koupit poslední Brawl Pass, co mi na to game nevystačily. Asi si někdo řekne, ale proč jsi ty game nešetřil z těch Brawl Passů? Ano, nevím, prostě jsem to vždycky utratil, ale vlastně tady mám dalších 10 gemů, což je 112 gemů, pak tady mám dalších 20, což je 132 gemů. A to je všechno. Já si možná ty gemy koupím, ale nevím. Nevím. Ale koupíme si tady ty piny. Musím říct, že to je fakt hezký. Mně se ty piny líbí. Nebo ještě bych vám předem mohl ukázat, jaký
jaký peny jsme vlastně dostali. Tady je ten, tady je stromeček a tady je smutný uhlí. A pak jsme dostali ještě tohle. Jasně. I když abych se tam možná mohl dát tohle. Akorát to je smutný, že to nejde vyměnit za tohle, nechápu proč, prostě to tak je, nevím. Při těch slotů tam nemůžete mít nějak víc. Ale jdem si koupit za gemy. Za 49 gemů si jdem koupit 5 pinů. Mám aktuálně 102 gemů. Jdem si to koupit. Yes. Mám to. A teď, když si to tady ukážeme, já musím najít na tohle. Mám tady vlastně stromeček, nebo stromeček, uhlí, pak to mám tady tohle. Pak jsem tady dostal dáreček, pak knihuláka, jo, tohle jsem dostal. To mám ještě na jednom videu, to video bych vám měl taky někdy vydat. Pak jsem tady dostal, nevím, vypadá to jako Dynamic, ale Dynamic to není, prostě jsou to piny. Tady je zvoneček a tady je ponožka. Hezký, já si myslím, že by to pro dnešek stačilo, byl bych moc rád za každý like i odběr. A ahoj.